Dobrý večer všem. Mé jméno je Monika Skořepová a já vás jménem Národního pedagogického institutu vítám na dnešním webináři, který je realizován v rámci projektu SIPO. A jmenuje se Angličtina není nudná. A dnešní webinář Angličtina není nudná je zaměřen na děti prvního stupně, takže na ty naše nejmenší žáčky. Já jsem chtěla dnešní večer začít takovou otázkou, jestli jste měli někdy znuděného žáčka, ale pak jsem si uvědomila, že byste stejně asi všichni řekli, že ano, protože i já, i v mateřské škole už se mi samozřejmě stalo, já se dneska nechci učit angličtinu, já mě to nebaví. A já předpokládám, že proto jste taky všichni tady. A co dělat, když máme znuděného žáčka nebo znuděnou třídu, co pomáhá na ty děti, to s tím. Někdy máme znuděného žáčka, někdy máme znuděnou takovou letargickou celou třídu. A co s tím a jak na to? Samozřejmě někdy nemá někdo energii a může se to stát, že prostě my jsme si připravili úplně úžasnou, nádhernou aktivitu a stejně někdo nereaguje, nebaví ho to. Může se stát, že je unavený, což i na prvním stupni už bývá, že děti třeba ponocují a pak jsou unavené. Pokud je to pravidelná věc, snažte se zjistit, čím to je. Pokud je to únavou, tak doporučuji informovat rodiče. Jo, nenápadně tak jako říct, že to dítě bývá velmi unavené, aby se zkusili podívat, jestli opravdu třeba večer pod peřinou není na mobilu. Měla jsem to a opravdu mi potom potvrdili rodiče, že i na prvním stupni dítě bylo na mobilu pod peřinou, i když samozřejmě slíbilo, že jde spinkat. Takže na tohle, i tohle to může být opravdu situace, že někdo je znuděný, protože je prostě unavený. Pokud máme, samozřejmě to ale může být pouze dítě, které mě tohle nebaví, já to nechci dělat, i to se může stát. Pokud máme třídu, která je taková letargická, což zase u těch nejmenších dětí nebývá už tak často, je to spíš u těch starších dětí, protože tam je to taková trošičku už třeba póza, tak můžu zase říct vlastní zkušenosti a i ze zkušeností ostatních kolegů, kolegyň ze seminářů, webinářů, co se může stát. Vy jste třeba přibrali třídu po někom a máte tu angličtinu nebo jakoukoliv jinou výuku takovou živou, hodně ty děti jsou na koberci, z lavic, pohybují se po té třídě, zpívají, říkanky říkáme a vždycky s nějakým doprovodem. A najednou máte třídu, u které to vůbec nefunguje. A tam se někdy stává, že velmi často je to právě při tom přechodu, že třeba paní učitelka měla angličtinu první, druhou nebo první, druhou, třetí třídu a pak je přebírá už třeba, jak se říká, angličtinář a najednou řeknu, ale já s nima chci dělat a oni nereagují, oni nerozumí, oni sedí v lavicích, nic nedělají. Tam je, prosím vás, taky možnost, že třeba ta předešlá paní učitelka tohle nedělala a já jsem se s tím právě setkala, že velmi často ty děti vůbec nevědí, co po nich chcete, nereagují, i když samozřejmě rozumí, i když byste to řekli česky, tak oni rozumí, ale nejsou zvyklí. Tady dejte si měsíc, dva, jeďte tu svojím tak, jak jste zvyklí, zvedat je z těch lavic, aby běhali, aby chodili a musíte to, jak se říká, přežít. Protože ta třída není znuděná, jenom vůbec není zvyklá na to, že se třeba v té angličtině má dít. Prostě jim to do toho nepasuje. Takže může tam být prostě jiný způsob výuky, na které děti nejsou zvyklí. Tak tady na to jenom pozor, abychom se to prostě nespletli, protože ta třída se může jevit jako taková letargická, ale není. Jenom není zvyklá. Tak, jak je dostat z letargie? Úplně samozřejmě první je potřeba zjistit, co je baví. Pokud vy jste paní učitelka nebo pan učitel na prvním stupni, tak vy to víte, na co je můžete chytnout, co by je mohlo bavit, jestli právě nějaké běhací hry, nebo když pustíte třeba interaktivní tabuly, nebo nějaké zpívání, nebo podobně. Pokud nejste, pokud tu třídu neznáte, nebo nejste paní učitelka jenom, nebo pan učitel na angličtinu, zeptejte se, zjistěte. A zjistěte také od jiných kolegů a kolegyň, jestli i u nich ve třídě, u nich v hodině, ta třída se projeví tímhle způsobem. Pokud zjistíme, co je baví, pokud zjistíme, jak je třeba aspoň na chviličku zaujmout, chytnout, tak to
ten typ aktivity dejte co nejčastěji, aspoň ze začátku. Oni se jakoby nakopnou. Takže když najednou zjistíte, aha, tahle ta třída třeba ráda zpívá, ale jenom s videem, ale jenom, když to je na televizi, když to není jenom jakože oni sami, tak pak samozřejmě je dobré tu aktivitku dát co nejčastěji, kraťoučko. A ono potom, jakoby se ten čas toho nakopnutí bude prodlužovat a bude je to bavit čím dál i ty další aktivity, jako kdybychom je z toho probouzeli. Takže to je určitě dobré zjistit. A tak co funguje? Podíváme se na motivaci i na to, že vidina stačí. Tady u toho bych chtěla říct, že třeba u nás manžel vždycky chodil do třídy a když si měli pouštět video, tak měl sebou takovou červenou tašku, ve které měl noťas a ty děti najednou viděli, aha, přišel s červenou taškou, bude notebook, bude nějaké video. A co jsme pak ale zjistili, že stačilo, že viděli tu tašku, že bude nějaké video, i kdyby to byla 3minutová písnička na konci hodiny a oni celou tu hodinu jeli. No a někdy se ale stalo, že vlastně na to video vůbec už nedošlo, že vlastně se tak namotivovali, tak začali hrát, že opravdu jenom ta vidina jim stačila. Takže pokud vy máte něco, co víte, že funguje, ale samozřejmě nemůžeme to dělat celou hodinu, tak stačí takové to klasické, tak když to stihneme, tak si pustíme nebo zahrajeme hru, nebo půjdeme na koberec, nebo něco podobného. Když děti tu motivaci vidí dopředu, tak opravdu jedou, i když se na to už potom třeba ani nedostane. My se podíváme, jak fungují hezky skupinové práce, hry, pohyb a vyrábění. U toho pohybu bych ještě chtěla říct, že ve středu v tu samou dobu je webinář Angličtina v pohybu, kde budou právě také, tam se zaměříme tu hodinu jenom na pohyb, takže pokud pohyb je to, co vy hledáte, co by se vám líbilo, to, co byste chtěli s dětmi víc dělat, tak doporučuji se přihlásit ještě na ten středeční webinář. Tak a vyrábění. Na tyhle ty věci my se teď podíváme. Motivace v rámci tématu. Tak na prvním stupni v rámci angličtiny to ještě není tak těžké, jako třeba na druhém nebo třetím stupni potom, ale někdy se můžeme trefit do tématu, které dítě úplně nezajímá, nebo to téma není jako takové špatné, ale problém je, že je takové jakoby odtržené od reálu. Takže co my potřebujeme si vždycky říct, dobře, máme tady téma a nemusí to být téma jenom jako hračky, oblečení, jídlo a podobně, ale můžeme mít i téma na zpracování, třeba průběhový čas. A pak si vždycky já osobně říkám, kdy já to téma nebo ten jazykový gramatický jev používám nejčastěji, anebo tak jakoby nejreálněji, samozřejmě na její úrovni, protože tady vždycky mluvíme o těch začátečnících. O čem bychom si v rámci tohohle mohli povídat? Hned to spojíme, to téma s nějakým gramatickým nebo jazykovým jevem, takže nějaké otázky, nějaké sloveso, typicky jídlo, do you like, what do you eat for breakfast, are you allergic to anything, abychom projížděli to téma na jednoduchých otázkách, na jednoduchých větičkách, které ale děti mohou mluvit sami za sebe. To je ta autentičnost. Velmi často my, když jedeme podle učebnice nebo podle pracovního sešitu, tak samozřejmě v rámci těch materiálů my tam máme to téma zpracované jaksi na papíře. Takže když si třeba vezmu, jak to jídlo nebo to oblečení, tady mi popiš, napiš, nebo jak mluvíme, nebo posloucháme, o něčem, co je nakreslené v sešitě, nebo o něčem někdo si povídá a my posloucháme nějaký dialog lidí, které jsme nikdy neviděli. To je fajn a určitě to patří do výuky angličtiny, ale daleko efektivnější je, pokud my to stáhneme zpátky na děti. Pokud my začneme mluvit o tom, co oni mají rádi, co oni dělají, protože je to u dětí, je to úplně stejné jako u dospělých. O čem si nejraději povídáme? O sobě. A my tohle se snažíme těm dětem dát, protože v momentě, kdy se budeme ptát přímo na ně, ty děti tak jako rozkvetou. Takže určitě ta autentičnost je výborná. Já tady mám takovou otázku, what do you see outside? To v rámci třeba právě tématu průběhový čas.
Úplně typický průběhový čas používáme, když popisujeme nějakou situaci, co se kde děje. Takže velmi často máme v sešitě nebo v učebnici takový obrázek, který mu se říká busy picture. To znamená, že se tam děje strašně moc věcí, většinou to je třeba křižovatka, pes tam běží, kluk jede na kole, holčička líže zmrzlinu a jsou tam všechny tyhle ty věci. A to je v pořádku, my se na nich učíme právě hned používat ten průběhový čas, jo. Tak, jak to je. Ale místo toho, abychom popisovali další obrázky, tak je daleko lepší právě s dětmi udělat třeba look outside of the window. Look out of the window and what do you see? Tell me. A děti mohou popisovat, co vidí na silnici, co se tam děje, protože v podstatě většina škol, když se podívá z okna, tak vidí nějakou akci. Samozřejmě pokud máte třídu zrovna do zahrady, tak asi to moc se tam dít nebude, pokud tam nebude zrovna jiná třída. Ale já tohle třeba ráda dělám za domácí úkol. Zase děti nemusí sedět u sebe v pokojičku, protože je přesně možné, že by měli okno do zahrady, ale mohou se podívat z okna třeba v kuchyni a popsat, co se děje na ulici, jo, co tam je. Takže vždycky zpětně na to, aby to dítě, co se děje přímo jemu, a on to mohl říct ze svého pohledu. A autentičnost zabírá na cokoliv, protože opravdu děti rádi nám řeknou, co se děje u nich doma, co mají doma, na úplně všechny věce. Takže můžou, bereme rodinu, tak to spojíme například, že děti mají zjistit, jaký člen rodiny má nejraději jakou barvu. Nebo můžou popisovat, zjistit, jakou mají barvu očí. Pak to probíráme, děláme tabulku a vracíme se k tomu zpátky a každé dítě to říká samo za sebe. A to je velmi tyhle ty věci, co vlastně porovnáváme, jak to má kdo, je děti hrozně baví. My jsme i v rámci třeba online výuky, ale dá se to dělat samozřejmě i mimo online výuku. Děti měly třeba velké číslovky, tak měly počítat, kolik mají doma oken, kolik mají doma hrnečků, kolik mají párů bod v předsíni. A všechny tyhle ty věci, co jsme si tak řekli, že by mohlo být větší číslo, a pak se zase porovnávalo. Takže ta autentičnost je velmi důležitá, vemte si to sami za sebe, raději budu popisovat můj nejoblíbenější outfit, nebo i kdybychom to měli na nějakou postavičku, než jenom nějaký obrázek, co máme v učebnici nebo v sešitě. A to je, ta autentičnost je spojená i s praktičností, kdy opravdu v momentě, kdy to propojíme právě s několik témat dohromady, dáme do toho tu autentičnost, ale dáme dohromady jak to téma, tak gramatiku. Takže vlastně děti se vlastně musí říct tu větu, kterou potřebují, protože jinak bychom se to nedozvěděli, tak se jim to daleko lépe pamatuje, daleko lépe fixuje. Jo? Trvá to delší dobu, než to řeknou všechny děti, ale na druhou stranu my potřebujeme, aby děti slyšely co nejčastěji tak, jak to má být. Hlavně ty slabší děti, těm to je opravdu dobré, když slyší jednu tu frázi pořád dokola, ale nejenom od paní učitelky, ale právě od ostatních dětí. Hravost, to už jsem tady naznačila, s dětmi porovnáváme, zvedají ruce, já nevím, kdo má nejvíc hrnečků, kdo má nejméně hrnečků, volají na mě ty čísla a vlastně ta hravost tomu dodává takový jakoby hravý spád té hry nebo té aktivity, takže děti pak vlastně mají opravdu pocit, že si jenom povídali, vyprávěli a že to vlastně nebylo žádné učení. Takže ta hravost je opravdu důležitá a nemusíme jenom hrát hru. Tak, práce ve skupinách. Práce ve skupinách je jedna z nejlepších na takové to nakopnutí, aby ty děti byly aktivní. Samozřejmě musíme rozhodit takové to dítě, které nic nechce dělat, které, jak já jsem tady napsala, znuděné a neaktivní. Nemůžeme dát jednu skupinku takhle dohromady, protože samozřejmě tam bychom se toho moc asi nedozvěděli. Ale rozhodíme je, aby v každé skupince třeba bylo to jedno dítě a naopak takový ty tahouni, aby taky byly v každé skupince. A zase tu práci ve skupinách, skupinovou práci, dáme tomu tu hravost, uděláme téma, uděláme aktivitu, u které oni chtějí nám předat ten výsledek. Takže tam může být výsledek
práce plakát, který bude viset třeba ve třídě nebo bude viset na chodbě, aby ho všichni viděli. Může to být nějaké výrobky na okno a nebo to může být opravdu vymyšlení. Teď já nevím, už se teď blížíme k Vánocům, ale třeba na podzim před Halloweenem a po Halloweenu děti rádi vyrábí třeba nebo vymýšlejí nějaké monsters, nějaké příšery, jak vypadají, jaké mají části těla, kolik mají čeho, takže počítáme, děláme části těla, ale samozřejmě vymyslí jméno, vymyslí jim, co rád třeba ta monster, ta příšerka, jestli je to kluk nebo holka, co rádi jí, kde bydlí a podobně. A tohle už je právě nakopne. A samozřejmě my to tady máme jako příšerku, ale může to být teďka vánoční skřítek, může to být na každé téma samozřejmě něco jiného, ale aby se tím děti rádi pochlubili. Hodnocení skupinové práce. Tam je důležité, aby vlastně děti, když tu práci odevzdávají nebo prezentují, aby každé to dítě něco dělalo. Ono se to vždycky řekne, ale pak se občas na to zapomene. Takže nebát se už dopředu říct, že musí každý potom říct, co na té práci udělal. Jestli vymýšlel, kreslil, psal, dával to všechno dohromady a podobně, abychom my je mohli hodnotit, aby ty děti věděly, že vlastně kdo se bude účastnit, dostane jedničku, kdyby se někdo nechtěl účastnit, tak bude muset dostat pětku, protože vlastně nic nedělal. Aby to věděli dopředu a byli zase i motivovaní, i ti žáci, které prostě třeba kteří se velmi špatně motivují, aby byli motivovaní něco dělat. No a na práci ve skupinách můžeme využít i asistenta, pokud máte ve třídě. Práce ve skupinách, já jsem to teď tady popsala, jako práci každá skupinka něco vyrábí nebo na něčem pracuje, píše třeba úplně jednoduchoučký příběh nebo něco podobného. Ale my můžeme práci ve skupinách udělat i takovou, že máme úplně klasickou hodinu angličtiny, chci se s dětmi popovídat, máme nějakou práci v sešitě nebo na pracovním listě a pak bychom si chtěli třeba procvičit nebo zopakovat ještě nějakou slovní zásobu a na tu si připravím hru. A tady pokud máte asistenta, tak to výborně funguje. Samozřejmě takové ty nejslabší děti dáme na hru až na konec, nebo nechci říct nejslabší, ale v podstatě právě takové ty děti, které by se mohly zašívat a nechtít pracovat, až tohle to všechno budou mít hotové, protože pokud neudělají pracovní list, nemůžou jít na hru. Vy máte v tu chvíli třídu rozdělenou na tři skupiny, máte ty skupinky daleko menší a zase v menší skupince se podívat i takové ty neaktivní děti trošku použijou, třeba se tolik nestydí, takže vy, když s nimi budete chtít mluvit, tak najednou můžete s nimi mluvit v menší skupince, ono to má rychlejší spát, takže ty děti najednou jsou nuceny rychleji reagovat, takže se až tak jakoby neuspávají, nezalízají někde, neschovávají. No a potom druhá skupinka pracuje v pracovním listě a třetí skupinka si hraje. A za tu vlastně hodinu na každou máme 10 minut, krásně to protočíme. Pokud nemáme asistenta, taky to jde, ale tam vždycky radím, protože samozřejmě představa je moje třída, že by si sami hráli nějakou aktivitu, kterou třeba už znají, musí vždycky hru znát. No to nepřichází v úvahu. Tam by byl strašný hluk a my bychom vlastně nemohli fungovat. Takže zase na začátku hodiny vysvětlit, dneska tady mám hru, budeme jí moc hrát, pokud to zvládneme potichu. Když ne, tak hru zbalím a já pak ještě radím připravit si nějaký opravdu hnusný pracovní list pro takové ty jedince, který to jako kazí. Dát je, vytáhnout je z té skupinky, posadit je někdo úplně stranou a nechat jim ho vypracovat. Nám nejde o ten pracovní list, nám jde o to, aby byli v klidu, stranou a ta skupinka mohla samostatně pracovat. Takže i tahle ta práce ve skupinách funguje, protože u toho povídání, tam jste vy, tam si to ohlídáte, pracovní list, dokud to dítě nebude mít hotové, tak nepůjde hrát hru. No a v rámci té hry, pokud by někdo takhle zlobil, kazil, křičel a podobně, tak vlastně nebude hrát. Takže dá se to ošéfovat, ale pokud ta třída není zvyklá na nějakou samostatnou práci, tak se nelekejte, chvíli to trvá a je možné, že tu hru budete muset třeba nějaké skupince opravdu jakoby zbalit. Ale v momentě, kdy uvidí, že jedna skupina funguje, proto ty takové ty
děti nejpoctivější tam dejte hnedka na začátek. Oni, když uvidí, že jedna skupina to zvládla se hrát, tak se budou snažit taky. Takže taková ta vize toho, jo, oni to zvládli, tak já chci taky samozřejmě hrát. Hry, stolní, karetní, známé hry i české, hlavně jednoduché. Děti se potřebují soustředit na angličtinu, ne na pravidla hry. Takže není to o tom, že vyndáme nějakou složitou hru. Naopak, čím jednodušší, tím lepší. A ty děti pak právě mohou hrát v angličtině. Takže i ty začátečníky je fajn naučit takové ty jednoduché jakoby frázičky. It's your turn, you are out, jo? Give me the die a podobně. Aby děti věděli a postupně se naučili vlastně celou hru hrát v angličtině. Abyste si právě nemuseli, spousta lidí vždycky řekne, no ale anglické hry, tak já jsem si tady připravila nějaké hry pro vás, úplně jednoduché, které věřím, že třeba i v družině budete mít. První hra Uno, předpokládám, že většina z vás bude znát, je to takové prší, kde máte 4 barvy, čísla a do toho pak ještě pár nějakých her právě jako stopku, ty nehraješ, musíme tě přeskočit. Tady jsou, to je měnič barev a mělo by si vzít 4 barvy, my to nehrajeme, malý dítě tady karet pak neudrží a bereš si 2, takže opravdu něco jako prší, ale děti se krásně procvičují. Red six, jo, green six, krásně dávají dohromady přídavné jméno, podstatné jméno, zvládnou to sami hrát, úplně v pohodě. Určitě znáte hru Doble, a od té samé firmy je Grabolo, zase pro ty nejmenší studentíky. Je to něco podobného, máme barvy a zvířátka, máme 2 kostky, na jedné kostce jsou barvičky, na druhé kostce jsou zvířátka, takže my si projedeme ty zvířátka. Nemusíme ty zvířátka všechny znát. Můžeme se tím vlastně i učit. Ale když to znají, tak už to můžou hrát úplně samotně. Nebo aspoň jedno dítě, aby to znalo, aby jim pomáhalo. Red snake, white spider, yellow octopus, red lion, white monkey. Jo, green monkey. Rozumíme. Ta hra se dá hrát v mnoha způsobech, je to tam vždycky v té krabici, jsou návody. Já hraju velmi jednoduchým způsobem, dáme všechny kartičky doprostřed. Dítě hodí těma 2 kostkama a musí říct, třeba mě tady padla, black monkey, najdu black monkey a vezmu si ji. Tím pádem ta hra v podstatě nikdy nemusí končit, buď to, když někdo hodí to samý, black monkey, což se stává, tak ji vezme mě, anebo nehraje. To už je, jo, jenom jako se přeskočí. Takže to je potom na vás. Je to nekonečná hra, což vlastně, když dáme dětem 10 minut na hru, tak stejně většinu hru nedohrajou. Takže toho Grabola je velmi fajn, že prostě jenom hrajou, až je po 10 minutách a my se točíme, tak ji přestanou hrát. To Grabolo funguje i třeba právě s číslama, takže to je zase barvičky čísla, což je podobný tomu, co jsem vám ukázala z toho Una. Kdo znáte Doble, tak tady máte Doble Junior, což jsou zvířátka, což je trošičku na ten první stupeň lepší než Doble jako takové. Vždycky jedno zvíře je velké, ostatní jsou menší. Je to hra na rychlost, ale protože rychlost, hlavně u těch menších žáků, může být velice, může je odradit. Tak já, my to hrajeme tak, že každý dostane jednu kartu, podívá se na ní, my si to probereme všechny zvířátka předem. Když něco zeptá, neví, zeptá se mě Monika, what is it? Já třeba squirrel, to je taková zrovna, většinou neučíme úplně maličké děti. A já dám jednu kartu doprostřed. Kdo neznáte, vždycky jedna karta bude uprostřed a já hledám na své kartě. Jedno zvíře je vždycky na obou kartách, což já takhle teda teď neuvidím. Jo, tady je zrovna squirrel. Takže já bych dala squirrel. A už hledá 3. dítě, 4. dítě. Tato hra se jmenuje Spotted Junior, ale když dáte Doble Junior, tak je to úplně to samé. Jo, protože Doble vlastně je ta samá hra kulatá, ale jsou tam na něj už takové, to je spíš pro druhý stupeň, tam jsou sluneční brýle, zámek, bomba, blesk a podobně. Takže to je spíš pro druhostupňové. A Doble Junior a Spotted Junior, prosím vás, jsou se zvířátkama, jsou si hrozně podobní. To asi tam k něčemu došlo, protože opravdu ty zvířátka, asi jenom 4 zvířátka jsou jiný. Takže tu rychlost z toho se snažte vzít.
aby opravdu každý dostane jednu kartu, má možnost se na to podívat a pak hrajem. A zase znova. A samozřejmě, když pak dostanete skupinku rychlíků, tak ať si to zahrajou klidně, jak chtějí, ale abychom neodradili všechny děti. Co já mám velmi ráda, jsou Texeso. Texeso. Vždycky se u každé hry snažím, co jim to ještě přinese. Samozřejmě téma, to je jasný, ale Texeso. Pokud máte Texeso, kde je vždycky jenom jedna věc na tom obrázku, tak je úžasný, protože tam na to můžeme dělat množné číslo. Jo? Takže třeba otočí boy, otočí girl. Not the same. Otočí druhý car. Car. A já se zeptám. What is it? Car. What is this? A car. Two cars. Dítě zopakuje. Two cars. A vezme se to. Jo, it's the same. Během téhle jedné hry i předškoláci ve školce mi začnou chytat. Šikovní předškoláci ve školce mi začnou chytat to s na konci hry, aby nepočítali, aby tam nebyla taková, já mám tolik a ty nemáš tolik. Tak já jim to okamžitě beru a hnedka mám two cars, two boys, two girls. A už tam děláme společně říkáme, takže děti si to krásně zapamatují. Takže třeba Pexeso je opravdu hrozně fajn právě na to množné číslo. Bingo, taky znáte, tam je super, že se to dá dělat na jakékoliv téma. A zase, i prvňáčkům, dejte jim, někdo říká, většinou paní učitelka, u těch maličkatý, máme to třeba na jídlo, řeknu banána, vůbec bude banána. A aby děti hnedka volali, me, a někdo, not me. To si zapamatuje i prvňáček, abychom do toho dali prostě ještě něco. A samozřejmě, hned jak to umí, a už to zvládají, a už to dělají automaticky, tak při příští hře I have got a banana. I haven't got a banana. Dejte jim tam celou větu. Nebojte se toho, oni to zvládnou. Jo? Zvládnou to. Takže už, a už vlastně se učí I have got, I haven't got. Je to velice vlastně jednoduchá hra, ale krásnou frázi si ty děti zafixují, pokud teda tu hru samozřejmě budete jakoby opakovat pravidelně. Jo? Když si zahrajeme jednou do roka, tak samozřejmě to učit nebude. Tak jo, ty jste tady napsali doble, grabolo, výborně, krásně, spolupracujete. Další, co mám velmi ráda, a to už je zase pro ty děti, už, které začínají číst a psát, je domino. Samozřejmě jsou různá domina, nemusí tam být vůbec nápisy, takže děti malé můžou mi krásně procvičovat obrázky. Já si vyrábím i třeba, já si vyrábím už s nápisama pro starší i třeba halloweenský, jo, takže mám, vždycky mám jich, aby to udělalo kruh, takže na 1 A4 20 a krásně to udělá, takže oni vědí, že musí vytvořit. Spotty Junior and Dobby jsou, nejsou úplně stejné, ale jsou v podstatě ani na první pohled stejné. Asi čtyři zvířata tam jsou jiný, jo, ale jako jinak ano, když to vidíte, tak na první pohled zvířata jako zvířata. A takže oni vědí, že musí vyrobit nějaký kruh nebo oval nebo něco podobného, aby to měli dobře. Tohle je fajn pro děti, když jsou mladší, tak ty šikovný, a když jsou starší, tak třeba pro dyslektiky, pro děti, které mají nějaké poruchy, pro slabší děti, aby opravdu mohli si to jakoby ještě natrénovat, vrátit se k tomu. Já tady mám třeba se vám to nelasklo, jmenuje se to First Domino. A vlastně, když se na to podíváte, vidíte některé, tak je to sestavené se slov, které se čtou stejně česky, jako se píšou v angličtině a máte tady třeba dvě s a to dětem nevadí, jo. A tohleto dávám velmi ráda právě dyslektikům, dětem slabším, protože ty děti se na tom natrénují sebevědomí, se jim dodá. Takže vlastně velmi často samozřejmě zlobí, nebo se tak jako tam nám nudí děti, které nestíhají, nezvládají a snaží se to zakrýt. Můžeme jim dát práci stranou a oni si mohou jakoby číst. Oni potřebují daleko víckrát vidět slovo, aby se to sedlo v té hlavičce. A na to právě ty domina jsou super. Takže mám first domino jako tohle, pak je second domino, kde je jedno písmenko trošku jiný, takže takový klasický C, nebo třeba boj, kde
Y se čte jako J nebo dvojité V, Blue Glue, podobný varianty. Těm dětem to dojde, jsou to základní slovíčka, takže si vlastně učí a nabývají tu sebevědomí jakoby právě v rámci toho domina. No a pak jsou stolní hry. A stolní hry můžete hrát jakékoliv. Cokoliv děti rádi hrají, hned si řekněte, nešlo by to náhodou nějakým způsobem dát do angličtiny. Většina věcí jde a nemusíte si to nějakým zvláštním způsobem kupovat z Anglie. Dokonce jsem měla krásnou hru z Anglie a předělala jsem si celou sama do češtiny, protože ty anglické věci prostě byly těžké. Takže zkuste se podívat, podívejte se ve družině, co děti hrají, co je baví a na tom to postavte. Jo? A nezapomínejte vždycky do té hry dát tu angličtinu, aby děti postupně během toho školního roku se naučili a vlastně na konci roku děti tu hru budou hrát vlastně v angličtině celá, jo? Tak, pokračujeme dál. Takže jsme si řekli, čím jednodušší, tím lepší, aby se mohli krásně soustředit na angličtinu. Tak, pohyb. Děti se rádi hýbou, takže v tělocviku, pokud máte, s nimi možnost jít do tělocvičny, rušná část, různé běhací, kde se děti naučí slovesa, ale i třeba části těla v rámci rozcvičky, výborně. Různé pohybové hry, ale vždycky prosím vás nejlépe s mluveným slovem. Buď to, aby reagovali na moje mluvené slovo, tedy procvičujeme poslech, anebo aby oni i u toho mluvili. To je třeba opičí dráha. Známe všichni, děti milují opičí dráhy v angličtině, prosím vás, to není monkey course nebo monkey trail, ale obstacle course. A zase můžeme tam trénovat různé věci jako up and down nebo around, hop in, hop out, takže in and out, děti různě skáčou, lezou a podobně. A tam je dobré, aby děti se hnedka naučili, že komentují to, co dělají. Jo, takže třeba poprvé budete dělat jump, jump, jump a budete skákat různým způsobem popředu, dozadu a postupem času se to samozřejmě děti budou učit. No a samozřejmě, pokud nemáte možnost s těmi dětmi do tělocvičny, anebo ani nemáte tolik prostoru ve třídě, abyste třeba tam mohli běhat, nebo abyste mohli si na koberci udělat trošičku takovou jednoduchou nějakou rozcvičku nebo pohybovou aktivitku, tak aspoň ten přirozený pohyb po třídě, kdy dáme obrázky, nápisy různě a děti je hledají a chodí a přináší, odnáší, ukazují a podobně. To si myslím, že všichni známe. Pokud děti nejsou zvyklé na ten pohyb, to jsme si řekli právě na začátku, tak nemusí hned reagovat. Vy budete chtít, aby chodili po třídě, hledali a ty děti budou tak jako trochu v ostychu. A to jsme si právě řekli, že opravdu to může být jenom tím, že nebyly zvyklé u předešlé paní učitelky právě třeba na to, že hodně nechodili po třídě. Tak, vyrábění, vaření. Na prvním stupni vyrábění úžasná věc, protože, jak už tady čtete, dárečky, přáníčka, výzdoba, děti velmi rádi nosí tyhle ty věci domů. Nemusí to být ani teďka před Vánoci, může to být kdykoliv, může to být nějaké téma, které si vymyslíme. V zimě jsme dělali sněhuláčky, takové ty, co se věší ze stropu nebo za nitku. Děti to prostě chtějí si vzít domů. Takže cokoliv budeme vyrábět s dětmi a mohou si to odnést domů, nebo to bude výzdoba třídy, nebo domova, nebo nějaká přáníčka, jo, třeba vánoční, velikonoční, já nevím, na Valentína, co se hodně často dělá, ke dní mamine, podobně, tak to děti rádi dělají. A proč to neudělat v angličtině? Jo, tam není vlastně důvod, proč to neudělat v angličtině. Na prvním stupni to jde, na druhém už to nejde. Proč ne? Protože já, když dětem ukážu, že budeme vyrábět sněhuláka na špejli, což my opravdu děláme, tak ty děti nevědí, jak ho vyrobit. Takže oni opravdu musí poslouchat a sledovat mě a krok po kroku to dělat. Kdežto, když ty děti, kdybych ukázala šestákovi, devátákovi sněhuláka na špejli, tak se na něj podívá, vyrobí si ho sám a nemusí mě vůbec poslouchat. Takže tady je výhoda, že my z toho můžeme udělat krásné poslechové cvičení, jenom tady u toho je to je dobré, aby to mělo vždycky několik kroků. Aby to nebyla věc, kdy se dlouho třeba stříhá
ale opravdu se obkreslí, vystřihne, nalepí a děti si vybírají. Chceš, aby měl červený klobouk nebo modrej? Jakou chceš mít barvu tohodle? Tady kolik chceš knoflíků? Jo, aby si vlastně, abyste pořád se mohli ptát a oni pořád si měli z čeho vybírat. Takže na to si spíš takové ty, nechci říkat složitější věci, ale vyrábění, které má několik jako kroků v sobě. Přáníčka, to je taková klasická věc třeba teďka na Vánoce. Já vůbec se nebojte propojovat to s češtinou, vyrobíme si krásné přání v rámci angličtiny, ale to Merry Christmas je sice moc pěkné, ale pokud to nebudeme posílat do nějaké školy, s kterou si dopisujeme, tak mi vždycky přijde takové zvláštní, že přinesou děti a babičce dávají Merry Christmas a babička chudák anglicky vůbec neumí. Takže tam klidně se nebojte vyrobit přáníčko v angličtině a pak třeba v rámci češtiny si děti krásně napíší přání babičce, dědečkovi nebo komukoliv, mamince, tatínkovi v češtině. Jo, vůbec se toho nebojte. Když to přání vyrobíme v angličtině, tak je to super. Společné práce, to jsme právě už si řekli na začátku, ale i třeba společné výrobky, kdy velmi často paní učitelky dělají s dětmi něco, třeba většinou to je na začátku školního roku, co vlastně si do té třídy udělají. U nás třeba teďka ve třídě mají velikánskou jako zeměkouli, myslím teda jenom 2D, ne 3D, takže velký kruh, na kterém jsou světadíly, děti to vyrobili a pak každé dítě si podle šablonky vyrobilo jeden strom a okolo ho nalepili, takže mají celou třídu, jako každý má svůj strom. A budou to tam mít celý školní rok a je to vlastně jejich taková ta společná práce. Ještě když vlastně můžete třeba tam nějakým způsobem s tou dělat nástěnku nebo tam doplňovat, tak to taky děti velmi rádi, protože vidí, že všichni to dělají, tak to chtějí samozřejmě dělat tak. No a vaření je prostě mňamka, takže pokud to nebude zrovna zeleninový salát, který sice rádi děti udělají, ale spousta z nich to nebude chtít jíst, tak doporučuji vaření. Dělali jsme s dětmi i v klasické třídě, bez nějakého, propojení s kuchyní a podobně. Dá se to. Co třeba funguje, když nemáte vůbec kuchyňku, když opravdu jste jenom odkázaný na třídu? Zapečené sendviče, každé dítě přinesli se toustový chleba, šunka, sýr, krájeli se rajčátka, papriky, hrášek a kukuřice mražená, kečup, strouhal se sýr, strouhání velmi oblíbená aktivita. Každé do nějaké misky a pak děti vlastně šli od jednoho k druhému a udělali si zapečený sendvič, takže i maminky půjčovaly, aby nám tom nestrávili 3/4 hodiny jenom zapíkáním, takže jsme měli několik těch sendvičů, takových těch toustovačů. Co je ale důležité, věřím, že spousta z vás třeba peče cukroví nebo vyrábí takové ty studené, za studena vyrábené kokosové kuličky a podobně. Co já doporučuji v angličtině, udělejte tu ňamku, vychutnejte si to s dětmi, i třeba ten ovocný salát, co děláte, ale dejte si potom ještě pracovní list. Co jsi měl ve svém ovocném salátu? Děti si to nakreslí a opíšou, co tam mají. A opíšou to už v celých větách. Je? Co, jo, a in my fruit salad I have got. A teď tam vypíšou to ovoce. Ať už píšou, ať už třeba u starších dětí skládají recept dohromady, co jsme dělali první, co jsme dělali druhé, co jsme dělali třetí. A to nebylo jenom to vaření, protože samozřejmě tam té angličtiny tolik nebude, ale aby ty děti vlastně už potraveny si se učili, ale aby i měli právě tam napsáno třeba cut, wash, slice, grate, spread a museli k tomu dopsat, co vlastně strouhali jsme sýr, myli jsme, nevím, rajčata, papriky, mazali jsme máslo a kečup. Jo, rozumíme, aby tam byla vždycky ještě ta angličtina navíc, protože děti jsou tak nadšený z toho, že se vaří, nebo že budou jíst takovouhle dobrotu, tak vlastně ten pracovní list tam tak jako můžeme krásně podsunout. Takže tohle třeba taky jedna z věcí, která mě vždycky přijde, že najednou jim to nevadí dělat pracovní list ani psát, protože vlastně tam to jídlo to tak jako skryje. Hodnocení. Zahrneme aktivitu do hodnocení a známkování. To vlastně funguje krásně
napříč všemi stupni asi řeknu dětem, že můžete jim to říct na začátku roku nebo i v průběhu, když vidíte, a nebo jim to neříkejte, ale najednou děti dostanou známku za to, jak byli aktivní. A ten jeden nebo dva nebo tři, kteří se tam, když to takhle přeženu, válí po lavici a nechtějí nic dělat, nebojte se jim dát klidně třeba trojku, čtyřku, pětku za aktivitu. Ona je malá, ona jim tu známku jako velkou neskazí, ale ať taky rodiče vidí, že třeba angličtina by mu šla, ale vůbec není aktivní. Nebojte se toho. Jo, ono, dá se to vždycky zlepšit, protože víme, že ta známka nemusí mít takovou sílu, ale dejte ji tam. Co je dobré taky v rámci toho, na co se zaměřit, bezpečné prostředí. Jak už jsem tady řekla, velmi často děti, které se jeví jako znuděné nebo které nechtějí spolupracovat, jsou ty nejisté, které to tak jako kamuflují. Takže v rámci angličtiny, co my chceme? My chceme, aby děti mluvily co nejvíc. I s chybama, to je jedno, ale aby mluvily. Takže tam je potřeba opravdu vytvořit bezpečné prostředí, kdy cokoliv se řekne, tak je správně, ne, že by to bylo správně, ale my na to reagujeme, že je to v pořádku. Takže když my to tak budeme dělat, tak my ovlivníme i ostatní děti. Samozřejmě můžeme mít takovéto dítě, to řekl špatně a tamhle je chyba a takového toho dravce, který nám opravdu bude dělat toho učitele v podstatě za nás. To se stává, ale i s tím dítětem se dá domluvit, hele, tak spíš než to takhle vykřiknout, to nemá nikdo rád, běž mu to pošeptat, má tam být ještě jedno L, nebo mu to ani nepošeptej, běž to, oprav to a nic, on si toho všimne. Takže já jsem to takhle dělala ve třídě, která měla několik dravců, během několika měsíců to krásně fungovalo, měli jsme takové hezké řečení, dneska vyhrála angličtina. Nevyhrává nikdo ani při hře, ale vyhrála angličtina, protože všichni jsme se vždycky ve všem zlepšili a i já jako učitelka vždycky říkám, i já si mám v čem zlepšit a i já můžu napsat chybu a napíšu chybu a vždycky se na to podívám a řeknu, nemám tam chybu náhodou a děti vlastně hledají, jestli to je dobře, když tam je chyba, tak to jdeme opravit, aby viděli, že i já můžu napsat něco špatně, když to nepíšu dlouhou dobu, tak proč bych nemohla udělat nebo spěchám. Cokoliv mi dítě řekne, vždycky se usmívám a kývám hlavou, jakože je to v pořádku, a pak to řeknu tak, jak to mělo být správně. Takže když mi dítě řekne větu špatně, já se usměju, kývu hlavou a jenom jí řeknu tak, jak má být, řeknu jí dvakrát, třikrát, dítě ji po mně zopakuje a jedeme dál. Chyba je pro mě indikátor úrovně, takže je správná. Jsem moc rád, když děti chybují, protože vlastně mi ukazují, kde se ještě potřebují zlepšit. Takže proto i to dětem vysvětluju. Samozřejmě, čím děti jsou starší, tím méně chybovat chtějí, protože to vidí dvě chyby a mám trojku. To samozřejmě je potom na zvážení vaši. Když dítě napíše něco špatně, vemu zelenou propisku, udělám tam tečku a chci, aby si to dítě zkusilo tu chybu najít samo. Protože je zase další, aby se učilo tu chybu hledat, protože některé děti to jako prolítou, jo, to je dobře. Oni se nenaučili ještě hledat ty chyby. Ale my je vlastně můžeme tímhle připravit, a aby si je sami našli a tím pádem vlastně už jim můžu oznámkovat o trošku lepší práci. No a slovní hodnocení, podporuju ho právě v rámci takové té podpory dětí, kdy my můžeme mít známku a k tomu slovní hodnocení nemusí to být ani třeba na vysvědčení, když v některé škole třeba o to není zájem a nechcete to, ale třeba můžu říct ze zkušenosti, moje děti v rámci své školy dostávají třeba slovní hodnocení jednou, já nevím, za 6 týdnů, jak jsou aktivní v hodině, co jim jde, co jim nejde, abych já věděla, nejenom, jak jim jde ta angličtina, ale jak se jeví v té hodině právě, jestli jsou aktivní, jestli jsou pasivní. Protože ten rodič, pokud třeba nepřijde na zkoušku, tak se to nemá vůbec šanci dozvědět. Jo, takže i v rámci toho slovního hodnocení můžeme ohodnotit to, jak to dítě funguje nebo nefunguje v rámci hodiny.
Pokud byste chtěli nějakou inspiraci, podívejte se na www.englishonly.cz. Ve fotogalerii najdete spoustu ukázek, jak vyrábění, vaření, pohybových aktivit, projektů a podobně. Tak to tam najdete. V publikacích najdete tyto publikace, kde veškeré publikace jsou právě založené na té aktivitě dětí. Jsou tady i ty domena, o kterých jsem mluvila, je tam angličtina v pohybu. Tady ta žlutá jednička a šedá dvojka, to jsou ročně zpracované plány na první a druhý rok výuky angličtiny, takže na první a druhý rok, jakoby, kdy začínáme s dětmi. A všechna témata, takže dohromady 20 témat, jsou zpracovaná v pohybu s písničkama, říkankama, s výtvarnou aktivitou, je tam pracovní sešit. Takže jsou tam ukázky, takže se podívejte na ukázky, jsou tady říkanky, pohádky a ještě velké obrázky. Takže podívejte se na to. A kdo má tak ještě tady Facebook, můžete se podívat, tam najdete i videa, která vlastně vás mohou zase inspirovat na další výuku. Tak a to je ode mě všechno a jdeme na otázky. Můžete nám názvy těch her poslat do e-mailu, díky. Tak názvy her už jsem tady, co tady? Takže máme Spotty Junior, máme Doble, máme Uno, posílám, to byly ty karty. A Grabolo a Doble jste vlastně napsali, takže máte jenom Uno, protože tam ty ostatní jsou v podstatě klasické. Jaké stolní hry s dětmi například hrajete? Uhum. Tak, já hraju klasické start, cíl. Právě v rámci mých metodik mám i stolní hry na jídlo, na barvičky, já se to jenom takhle posunu, na jídlo, na barvičky, na zvířátka, na přídavná jména mám stolní hru. Ale nemusíte mít jakoby vyloženě kupovanou. Já mám ráda, někdy mám ráda, abychom měli stolní hru. Ono to tak hezky vypadá, je to barevné, ty děti to baví. Takže to stačí jakákoliv hra, třeba i právě dětská, kde jsou jenom barvičky. A nebo právě můžete, tak to se klidně podívejte potom na ty stolní hry a domina už s angličtinou. Na Pinterestu najdete spousty her, ale spíš se podívejte do klasických her opravdu družině. I třeba, jak se jmenuje, Člověče nezlob se, jo? Kdy se zase děti počítají. Když je úplně nejhůř a mám třeba téma, na které hru nechci dělat, protože to máme speciální téma, tak stačí, a to je na Facebooku taky ukázané, jak to funguje. Vemete si normálně ty svoje flashcards. A dáte si je třeba jenom do kruhu a jedeme v tom kruhu pořád dokola. Jo, na Facebooku najdete jak to krátké video, jak s tím pracovat. Takže si klidně jenom ze svých flashcard uděláte. Ono to je trošku, aby vám s tím děti moc nehýbali, ale funguje to. Takže klidně i z flashcard se dá udělat hra. Mrkněte se na to, Emanuelo. Jaké aktivity na začátek hodiny na probuzení dětí používáte? Tak úplně ideální je, když si můžete zaskákat, jakoby najet na tu angličtinu, takže jednoduché říkanky v angličtině s pohybem, písničku v angličtině s pohybem, i takové jenom jako rytmizace. Já vám teď ukážu, jo. Já budu dělat, ono se to říká dvakrát, poprvé to říkám já, podruhé to říkají děti. Tak a jenom do rytmu. Clap your hands, to dělají děti samozřejmě. Stamp your feet, touch your nose, jump, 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 turn around, to už tady neudělám teda, turn around. A jenom takhle projedeme, většinou bambi pak přecházíme, klidně můžete udělat come here, go back, tomu říkáme na roboty, děláme to od první hodiny angličtiny právě, abych ty děti rozchodila, aby přišli ke mně, aby si sedli, lehli, sedli si na židličky, pak třeba i na stoly, aby to byla legrácka. Já vám to, Hanko, teďka opravdu nepošlu, ale Facebookovou tam máte odkaz a na tom Facebooku najdete. Jo, jenom si dejte videa a ono tam tolik videí zase není. Takže nebojte se, Haní, najdete to, protože já to teďka opravdu nenajdu. Takže většinou takovéhle rytmizace úplně stačí na to ty děti rozpohybovat, rozskákat, rozběhat a aby se jakoby zahřáli a hlavně, aby přeskočili na tu angličtinu, aby šli z té češtiny. Úplně úžasná písnička,
já vám ji napíšu, prezentace ke stažení, super, je děkuju. Já vám napíšu velmi pěkná písnička od Super Simple Songs. Super Simple Songs, výborně. Make a Circle, to je krásná k tomu, pokud si chcete sednout do kruhu na koberec, protože vy vlastně uděláte kruh, chodíte nahoru, dolů, děláte a pak si v něm sednete. Takže to je taky třeba moc pěkná na začátek. Velmi ráda používám třeba i mikrofon, takže můžeme zeptat se každého na otázku, kdo už otázku má, tak si sedne třeba na polštářek a jde si. To samé, když odcházíme a děti třeba odcházejí, já nevím, ze třídy, každý mi odpoví jednu otázku vlastně, než jakoby odjedou, jo. Super technická podpora už tam dává Super Simple Songs, takže si můžete podívat, jo, takže určitě. Určitě super. Klidně víc, ty Super Simple Songs mají úžasné jednoduché písničky a nebojte se si zase k ním přidat, trošku si je třeba i jakoby pozměnit, dát si k ním ty pohyby. Jo, teď jsem dávala na Facebook takovou oblíbenou písničku, teďka vánoční u dětí a jsou to děti, které já třeba učím ve školce, takže děti na prvním stupni zvládnou krásně. Takže ty Super Simple Songs opravdu mám hrozně ráda z tohohle. A samozřejmě jakékoliv písničky nebo říkanky. Co je dobré, co nejkratší a víc. Když si vybírám říkanky, co nejkratší a udělat třeba 5 říkanek, jo? Protože není dobrý mít jednu dlouhou, někoho už to nebaví, někoho jo, ale tak to začne jakoby usínat, takže je daleko lepší opravdu vzít, udělat jednu říkanku, druhou říkanku, třetí říkanku. Když se podíváte na ty růžové říkanky, na ty ukázky, co tam máte, tak uvidíte, že kolikrát to jsou 4 verší. Takže vy vůbec nestratíte čas, ale projedete si základní téma, co chcete, nebo nějaké fráze. A vlastně tím, jak to uděláte, tak oni už se do té angličtiny dostanou, ale vy uděláte třeba za minutu 4 říkanky. Jo? Takže za 3 minuty máte projít všechno, co jste chtěli a krásně už vlastně můžete tu angličtinu. Jo? Tam je důležité, aby děti do té angličtiny vpluly, protože samozřejmě oni jedou z češtiny, takže potřebují chviličku na přepnutí. A ty písničky a říkanky, ty jsou vlastně na to krásně fajn taky. Jo, walking, určitě. Takže tady krásně vidíte další odkazy, moc děkuju za sdílení zase vašich nápadů. Ta je taky pohybová, ano, to je taky takový tělocvik v podstatě, takže určitě. Tak, ještě máme 5 minutek, jestli se chcete na něco zeptat, tak klidně se ještě ptejte. Co bych ještě chtěla říct, než skončíme? Některé děti prostě budou znuděné. Někdy s nima nehnete, i kdybyste se na hlavu stavěli, tak prostě někdy máme špatný den všichni. Jo? Takže určitě se nebojte si říct, no jo, a prostě dneska to nevyšlo. Ale nejhorší je, když se to stane, máte novou aktivitu nebo novou říkanku, novou písničku a ona se vám neujme. Zkuste to ještě jednou příště, protože se kolikrát stalo i třeba něco, co jsem našla na YouTube, něco, co jako bylo, vypadalo, že dokonce i Super Simple Songs a mně to nefungovalo. Říkám, to není možný, dětem to funguje, přece to bude fungovat taky. Někdy děti potřebují víc času, je to pro ně třeba složitější, tak na to si taky dejte pozor, zkusit to v jiné třídě, v jiný den, v jinou denní hodinu a pak najednou zjistíme, že to jde. A samozřejmě někdy nás děti překvapí. Teď jsem měla krásnou zkušenost. Sourozenci, prostě to vypadaly děti, které jsou na mobilech od rána do večera, takže takový válecí, když to řeknu hezky. No a mě hrozně baví stříhat. Asi moc nestříhali doma. Takže najednou, když jsme něco vyráběli a začali jsme dělat, tak najednou ty děti stříhali a najednou se chytli. Takže někdy to může být velmi jednoduchá aktivita, která je chytná. Jaké interaktivní materiály aplikace používáte, prosím? Míša, já se omlouvám, já bohužel interaktivní materiály nemůžu používat, protože nemáme interaktivní tabuly s dětmi, jako se svými mám dobrou zkušenost, třeba umíme to,
Vokabí už se zlepšila, protože tam mě vadily, že paní učitelka musela milionkrát jakoby, opravovat, ale jinak nemám. Pokud vy máte nějakou zkušenost, kolegyně, kolegové, napište tady Míše, interaktivní materiály a aplikace. Nakonec hodiny máme říkanku, ta se opravdu ujala a už i děti jedou i bez mě. We did it, we did it, we did it today, we did it, hip, hip, hooray. Je k tomu i ukazování, to super ukončení hodiny. Výborně. A to je, Pavli, to je taky od Super Simple, nebo to je od něčeho Learn English Kids. Výborně. Tak to už máme Jana. Pavli, napište nám, od koho to je, když tak. Life Worksheets a ESL Collective. Aha, tak to bude něco asi jiného. A krásně. Od kolegyně nevím, Pavla neví, dobře, ale my si to můžeme tady od vás ukradnout. Že jo? Děkujeme, Pavli, to je hezký. Krásně a krásný seznámení s minulým časem, kdy se to děti krásně naučí, takže bezva. World Wall Life Worksheets ESL Collection Learning Learn English Kids. Bezva, děkuji, děkuji. No a máme skoro 6 hodin, takže náš webinář je u konce. Děkuji moc krát za to, že jste se přihlásili. Doufám, že se vám to líbilo. Kdo bude chtít pohyb, tak ve středu. Jo, děkuji, Hani, jasně. A pokud má někdo zájem, i o angličtina není nudná. Druhý stupeň a třetí stupeň, tak leden, únor, hlídejte si to. Jo? Děkuji, jsem ráda, že se vám to líbilo. Budu se těšit ve středu, anebo někdy příště. Krásný. Děkuji moc krát, mějte se hezky, nashledanou.